Víc než milion seniorů, kteří si i v důchodu šetří pomocí penzijního spoření, pravděpodobně ztratí nárok na státní příspěvek. Nová pravidla už schválila sněmovna. Čeká se na posouzení senátem. Příspěvky by stát přestal posílat v polovině příštího roku. Týkalo by se to všech smluv, i těch uzavřených už dříve. Bylo to jedna z doporučení nervů, ale podpořila to i vládní koalice. Já myslím, že to je docela jednoduché. Ten příspěvek je na to, abyste si spořil na penzi. Jo, a, a, ale sice jsme tak, že, že ten příspěvek platí i pro ty, kteří už v penzi jsou, takže to vlastně neplní ten účel. To je jasná retroaktivita. V případě, že to projde senátem a podepíše to prezident, tak já budu iniciovat ústavní stížnost.